Kde si je mohu koupit? Kde si je mohu koupit? Kde si je mohu koupit? Kde já mohu koupit takový? Kde si je mohu koupit? Jen se dívám. Jen se dívám. Jen se dívám. Já prostě smatřu. Jen se dívám. Je to drahé. Je to drahé. Je to drahé. Это дорого. Je to drahé. Je krásné, ale drahé. Je krásné, ale drahé. Je krásné, ale drahé. Это красиво, но дорого. Je krásné, ale drahé. Máte ještě jeden takový. Máte ještě jeden takový. Máte ještě jeden takový. У вас есть еще один такой же? Máte ještě jeden takový. Potřebuji dvě stejné. Potřebuji dvě stejné. Potřebuji dvě stejné. Мне нужно два одинаковых. Потребую две стейне. Мате е и в иных барвах. Мате е и в иных барвах. Мате е и в иных барвах. У вас есть такие же в других цветах? Máte je i v jiných barvách. Potřebuji stejný, ale kvalitnější. Potřebuji stejný, ale kvalitnější. Potřebuji stejný, ale kvalitnější. Мне нужен такой же, но лучшего качества. Потребую стейный, але квалитнейший. Мате о две великости вечи. Мате о две великости вечи. Máte o dvě velikosti větší? U vás je na dva rozměry bolše. Máte o dvě velikosti větší? Máte nějaký levnější? Máte nějaký levnější? Máte nějaký levnější?
У вас есть подешевле? Máte nějaký levnější? Potřebuji světlejší odstín. Potřebuji světlejší odstín. Potřebuji světlejší odstín. Мне нужен более светлый тон. Potřebuji světlejší odstín. Vezmu si tohle. Vezmu si tohle. Vezmu si tohle. Já vezmu to. Vezmu si tohle. Zabalte ho do dárkového balení. Zabalte ho do dárkového balení. Zabalte ho do dárkového balení. Zavěrnite jeho v podárečnou pakovku. Zabalte ho do dárkového balení. Můžu si ho dovolit koupit. Můžu si ho dovolit koupit. Můžu si ho dovolit koupit. Já mohu pozvolit sebe koupit jeho. Můžu si ho dovolit koupit. Pošlete mi to prosím do hotelu spolu se šekem. Pošlete mi to prosím do hotelu spolu se šekem. Pošlete mi to prosím do hotelu spolu se šekem. Odpravte, пожалуйста, это в мой отель с чеком. Pošlete mi to prosím do hotelu spolu se šekem. Můžete ho odeslat ještě dnes? Můžete ho odeslat ještě dnes? Můžete ho odeslat ještě dnes? Вы можете отправить его сегодня? Можете его отправить еще днес? Как долго будет тривать оправа? Как долго будет тривать оправа? Как долго будет тривать оправа? Сколько времени займет ремонт? Как долго будет тривать оправа? Где си его могу вызведнуть? Где си его могу вызведнуть? Где си его могу вызведнуть? Когда я смогу его забрать? Где си его могу вызведнуть? Какую заруку поскитуете на оправы? Какую заруку поскитуете на оправы? Jakou záruku poskytujete na opravy? Какую гарантию вы даете на ремонт?
Jakou záruku poskytujete na opravy? Vrátím se později. Vrátím se později. Vrátím se později. Я вернусь позже. Vrátím se později. Ráda bych si tyto věci vyzkoušela. Ráda bych si tyto věci vyzkoušela. Ráda bych si tyto věci vyzkoušela. Я хотела бы примерить эти вещи. Ráda bych si tyto věci vyzkoušela. Rád bych vyzkoušel všechno na. Rád bych vyzkoušel všechno na. Rád bych vyzkoušel všechno na. Я хотел бы примерить все. Rád bych vyzkoušel všechno na. Kde je vaše šatna? Kde je vaše šatna? Kde je vaše šatna? Kde vaša priměročné? Kde je vaše šatna? Můžete ze šatů sundat rozměry. Můžete ze šatů sundat rozměry. Můžete ze šatů sundat rozměry. Můžete snět měrky z platě. Můžete ze šatů sundat rozměry. Můžete změřit tuhle dívku. Můžete změřit tuhle dívku. Můžete změřit tuhle dívku. Můžete snět měrky s té dívky. Můžete změřit tuhle dívku. Nemyslím si, že tento materiál vydrží dlouho. Nemyslím si, že tento materiál vydrží dlouho. Nemyslím si, že tento materiál vydrží dlouho. Já nedumaju, že этот материал прослужит долго. Nemyslím si, že tento materiál vydrží dlouho. Potřebuji bundu na míru. Potřebuji bundu na míru. Potřebuji bundu na míru. Мне нужен пиджак на заказ. Потребую бунду на меру. Хотел бы колготы на меру. Хотел бы колготы на меру. Хотел бы колготы на меру. Я хотел бы брюки на заказ. Хотел бы колготы на меру.
Mám zájem o bundu ve fitted střihu. Mám zájem o bundu ve fitted střihu. Mám zájem o bundu ve fitted střihu. Меня интересует приталенный пиджак. Мам заем о бунду ве фитид стригу. Мате ночни кошиле. Мате ночни кошиле. Мате ночни кошиле. У вас есть ночные рубашки? Máte noční košile? Potřebuji teplé pyžamo. Potřebuji teplé pyžamo. Potřebuji teplé pyžamo. Мне нужна теплая пижама. Потребую теплое пижамо. К této бунде потребую колготы. К této бунде потребую колготы. К této бунде потребую колготы. Мне нужны брюки к этому пиджаку. К této бунде потребую колготы. Хотела бы, чтобы рамена была отеврена. Хотела бы, чтобы рамена была отеврена. Chtěla bych, aby ramena byla otevřená. Já bych chtěla, aby pleče byly otevřené. Chtěla bych, aby ramena byla otevřená. Kdy mohu přijít na montáž? Kdy mohu přijít na montáž? Kdy mohu přijít na montáž? Когда я могу прийти на примерку? Kdy mohu přijít na montáž? Je to příliš dlouhé. Zkraťte to. Je to příliš dlouhé. Zkraťte to. Je to příliš dlouhé. Zkraťte to. Ano, slyškam длинné. Zdělejte немного короче. Je to příliš dlouhé. Zkraťte to. Šaty jsou v této oblasti příliš těsné. Šaty jsou v této oblasti příliš těsné. Šaty jsou v této oblasti příliš těsné. Платье слишком узкое в этой области. Шаты сол в této области прилиш тесне. Буде все приправено до 3 дну. Буде все приправено до 3 дну. Bude vše připraveno do 3 dnů. Vše bude gotovo через 3 dny.
Bude vše připraveno do tří dnů. Bude objednávka hotová do tří dnů. Bude objednávka hotová do tří dnů. Bude objednávka hotová do tří dnů. Zákaz bude gotov через tři dny. Bude objednávka hotová do tří dnů. Mohl byste ukázat celý sortiment spodního prádla? Mohl byste ukázat celý sortiment spodního prádla? Mohl byste ukázat celý sortiment spodního prádla? Nemohli by vy pokazat весь ассортимент нижнего белья? Mohl byste ukázat celý sortiment spodního prádla? Máte nějaké jiné barvy? Máte nějaké jiné barvy? Máte nějaké jiné barvy? U vás je druhý cvěta. Máte nějaké jiné barvy? K této halence by se mi líbil hedvábný šátek. K této halence by se mi líbil hedvábný šátek. Této halence by se mi líbil hedvábný šátek. Já by s udovolstvím koupila šolkový šarf k této blůzce. K této halence by se mi líbil hedvábný šátek. Mám zájem o mužský hnědý pásek. Mám zájem o mužský hnědý pásek. Mám zájem o mužský hnědý pásek. Mě interesuje mužský koричневý pojas. Mám zájem o mužský hnědý pásek. Je to pravá nebo syntetická kůže? Je to pravá nebo syntetická kůže? Je to pravá nebo syntetická kůže? Je to naturální или искусственная кожа? Je to pravá nebo syntetická kůže? Prosím, ukažte mi koženou peněženku pro muže. Prosím, ukažte mi koženou peněženku pro muže. Prosím, ukažte mi koženou peněženku pro muže. Покажите, пожалуйста, кожаный бумажник для мужчины. Prosím, ukažte mi koženou peněženku pro muže. Potřebuji praktický organizér na cesty. Potřebuji praktický organizér na cesty. Potřebuji praktický organizér na cesty. Мне нужен практичный дорожный органайзер.
Potřebuji praktický organizér na cesty. Máte nějaké malé kožené batohy? Máte nějaké malé kožené batohy? Máte nějaké malé kožené batohy? A u vás jest malinký kožený ruksaky? Máte nějaké malé kožené batohy? Ráda bych si koupila sluneční brýle. Ráda bych si koupila sluneční brýle. Ráda bych si koupila sluneční brýle. Já bych chtěla koupit sluncezaštitné očky. Ráda bych si koupila sluneční brýle. Potřebuji kontaktní čočky. Potřebuji kontaktní čočky. Potřebuji kontaktní čočky. Mně nužny kontaktní linze. Potřebuji kontaktní čočky. Tyhle brýle mi nesedí. Tyhle brýle mi nesedí. Tyhle brýle mi nesedí. Ty očky mě nepodchodí. Tyhle brýle mi nesedí. Jsou pro mě příliš slabé. Jsou pro mě příliš slabé. Jsou pro mě příliš slabé. Ani slyškam slabý dle mě. Jsou pro mě příliš slabé. Potřebuji silnější brýle. Potřebuji silnější brýle. Potřebuji silnější brýle. Mně nužny bolé silné očky. Potřebuji silnější brýle. Máte nylonové punčochy? Máte nylonové punčochy? Máte nylonové punčochy? U vás jest nylonové čulky. Máte nylonové punčochy? Mám zájem o dámské vlněné ponožky. Mám zájem o dámské vlněné ponožky. Mám zájem o dámské vlněné ponožky. Mě interesují ženské šerstěné nosky. Mám zájem o dámské vlněné ponožky. Potřebuji dva páry dámských ponožek a dva páry pánských ponožek. Potřebuji dva páry dámských ponožek a dva páry pánských ponožek.
Potřebuji dva páry dámských ponožek a dva páry pánských ponožek. Мне нужны две пары женских и две пары мужских носков. Потребую два пары дамских поножек и два пары панских поножек. Где могу купить дамское сподни прадло? Где могу купить дамское сподни прадло? Kde mohu koupit dámské spodní prádlo? Kde možno koupit ženské nižní bílé? Kde mohu koupit dámské spodní prádlo? Potřebuji letní boty na pláž. Potřebuji letní boty na pláž. Potřebuji letní boty na pláž. Мне нужна летняя обувь для пляжа. Potřebuji letní boty na pláž. Jaký opalovací krém můžete doporučit? Jaký opalovací krém můžete doporučit? Jaký opalovací krém můžete doporučit? Jaký slunečnozaštitný krém vy můžete porekomendovat? Jaký opalovací krém můžete doporučit? Potřebuji nějaký lék na alergii. Potřebuji nějaký lék na alergii. Potřebuji nějaký lék na alergii. Мне нужно какое-нибудь лекарство от аллергии. Потребую некий лек на аллергии. Это разбитое. Это разбитое. Это разбитое. Она сломана. Это разбитое. Где се нахази пошта? Где се нахази пошта? Где се нахази пошта? Где находится почтовое отделение? Где се нахази пошта? Хци туто засилку послат летецкоу поштоу. Хци туто засилку послат летецкоу поштоу. Chci tuto zásilku poslat leteckou poštou. Já chci odpravit tu posílku aviapočtou. Chci tuto zásilku poslat leteckou poštou. Chci tuto zásilku poslat expresní poštou. Chci tuto zásilku poslat expresní poštou. Chci tuto zásilku poslat expresní poštou. Já chci odpravit tu posílku expres poštou. Chci tuto zásilku poslat expresní poštou.
posíláte speciální kurýrní službou. Posíláte speciální kurýrní službou. Posíláte speciální kurýrní službou. Odpravte jeho speciálním kurýrem. Posíláte speciální kurýrní službou. Kolik bude stát přeprava těchto balíčků? Kolik bude stát přeprava těchto balíčků? Kolik bude stát přeprava těchto balíčků? Сколько будет стоить пересылка этих посылок? Колик будет стоить переправа тихто баличку? Где си могу визведнуть сва завазадла? Где си могу визведнуть сва завазадла? Kde si mohu vyzvednout svá zavazadla? Kde já mohu zabrat svůj bagáž? Kde si mohu vyzvednout svá zavazadla? Tady je můj požadavek na zavazadla. Tady je můj požadavek na zavazadla. Tady je můj požadavek na zavazadla. Вот моя багажная квитанция. Tady je můj požadavek na zavazadla. Nemohu najít svá zavazadla. Nemohu najít svá zavazadla. Nemohu najít svá zavazadla. Já nemohu najít svůj bagáž. Nemohu najít svá zavazadla. Nedostal jsem výdej zavazadel. Nedostal jsem výdej zavazadel. Nedostal jsem výdej zavazadel. Já nepolučil bagážnou kvitanci. Nedostal jsem výdej zavazadel. Moje zavazadla jsou poškozená a některé věci chybí. Moje zavazadla jsou poškozená a některé věci chybí. Moje zavazadla jsou poškozená a některé věci chybí. Můj bagáž povřežděn a některé věci propaly. Moje zavazadla jsou poškozená a některé věci chybí. Nemůžu najít vrátného. Nemůžu najít vrátného. Nemůžu najít vrátného. Já nemohu najít Švýcara. Nemůžu najít vrátného. Kde najdu vrátného? Kde najdu vrátného? Kde najdu vrátného?
Где я могу найти швейцара? Kde najdu vrátného? Toto je moje zavazadlo. Toto je moje zavazadlo. Toto je moje zavazadlo. Это мой багаж. Toto je moje zavazadlo. Odneste tyto předměty na stanoviště taxi. Odneste tyto předměty na stanoviště taxi. Odneste tyto předměty na stanoviště taxi. Пожалуйста, отнесите эти вещи на стоянку такси. Odneste tyto předměty na stanoviště taxi. Buďte opatrní, prosím. Buďte opatrní, prosím. Buďte opatrní, prosím. Buďte осторожны, пожалуйста. Buďte opatrní, prosím. V zavazadle jsou křehké předměty. V zavazadle jsou křehké předměty. Zavazadle jsou křehké předměty. V bagaži je chrupké předměty. V zavazadle jsou křehké předměty. Kde mohu získat vozík na zavazadla? Kde mohu získat vozík na zavazadla? Kde mohu získat vozík na zavazadla? Kde možno vzít bagážnou tělešku? Kde mohu získat vozík na zavazadla? Kde je informační přepážka? Kde je informační přepážka? Kde je informační přepážka? Kde nachodice informacionné stojka? Kde je informační přepážka? Kde můžu chytit autobus do města? Kde můžu chytit autobus do města? Kde můžu chytit autobus do města? Kde já mohu sjet na autobus do města? Kde můžu chytit autobus do města? Jaký je směnný kurz dolaru? Jaký je směnný kurz dolaru? Jaký je směnný kurz dolaru? Каков обменный курс доллара? Jaký je směnný kurz dolaru? Můžete mi prosím rozměnit 100 dolarů? Můžete mi prosím rozměnit 100 dolarů? Můžete mi prosím rozměnit
$100. Разменяйте мне, пожалуйста, $100. Můžete mi prosím rozměnit $100? Potřebuji nějaké drobné mince. Potřebuji nějaké drobné mince. Potřebuji nějaké drobné mince. Мне нужны мелкие монеты. Потребую некое дробное мince. Як долго тут будем? Як долго тут будем? Як долго тут будем? Как долго мы здесь пробудем? Як долго тут будем? То не функує. То не функує. То не функує. Это не работает. To nefunguje. Nemohu ho zapnout. Nemohu ho zapnout. Nemohu ho zapnout. Já nemohu ho включit. Nemohu ho zapnout. Nekuste zde, prosím. Nekuste zde, prosím. Nekuste zde, prosím. Пожалуйста, не курите здесь. Nekuste zde, prosím. Rád bych toto zavazadlo poslal do České republiky. Rád bych toto zavazadlo poslal do České republiky. Rád bych toto zavazadlo poslal do České republiky. Já chtěl bych odpravit этот багаж в Чехию. Rád bych toto zavazadlo poslal do České republiky. Je možné na tomto letišti něco koupit? Je možné na tomto letišti něco koupit? Je možné na tomto letišti něco koupit? Можно ли что-нибудь купить в этом аэропорту? Je možné на tomto летищі něco купит. Toto je моя první cesta до Турецька. Toto je моя první cesta до Турецька. Toto je moje první cesta do Turecka. Это моя первая поездка в Турцию. Toto je moje první cesta do Turecka. Rád bych si objednal jídlo a pití. Rád bych si objednal jídlo a pití. Rád bych si objednal jídlo a pití.
Я хотел бы заказать еду и напитки. Rád bych si objednal jídlo a pití. Můžete si dát ještě jeden z těch drinků. Můžete si dát ještě jeden z těch drinků. Můžete si dát ještě jeden z těch drinků. Можно еще один такой напиток? Можете си дать еще один из тех дринку. Мам поузе особни вещи. Мам поузе особни вещи. Мам поузе особни вещи. У меня только личные вещи. Мам поузе особни вещи. Je to dárek pro přítele. Je to dárek pro přítele. Je to dárek pro přítele. Это подарок для друга. Je to dárek pro přítele. Je tu velmi chladno. Je tu velmi chladno. Je tu velmi chladno. Здесь очень холодно. Je tu velmi chladno. Můžete mi dát deku, prosím. Můžete mi dát deku, prosím. Můžete mi dát deku, prosím? Можно мне одеяло, пожалуйста? Можете мне дать деку, просим? Принесите си, просим, полштар. Принесите си, просим, полштар. Přineste si, prosím, polštář. Пожалуйста, принесите подушку. Přineste si, prosím, polštář. Otevřeno od 9 do 5 hodin. Otevřeno od 9 do 5 hodin. Otevřeno od 9 do 5 hodin. Открыто с 9 до 5. Otevřeno od 9 do 5 hodin. Zavřeno od 12 do 2. Zavřeno od 12 do 2. Zavřeno od 12 do 2. Zakryto z 12 do 2. Zavřeno od 12 do 2. Ve kterém patře se nachází obchod s potravinami? Ve kterém patře se nachází obchod s potravinami?
ve kterém patře se nachází obchod s potravinami? Na jakém etaži nachází se prodovolstvený magazín? Ve kterém patře se nachází obchod s potravinami? Chtěl bych ji získat ještě dnes. Chtěl bych ji získat ještě dnes. Chtěl bych ji získat ještě dnes. Já chtěl by получить его сегодня. Chtěl bych ji získat ještě dnes. Chtěl bych to zpátky. Chtěl bych to zpátky. Chtěl bych to zpátky. Já chtěl by to vrnout. Chtěl bych to zpátky.